Trenér libereckého Slovanu Luboš Kozel možná doufal v bodový zisk v průběhu druhého poločasu. Ono to zní jako debakl, pane trenére, 0-3, ale myslím, že to nebylo herně zase tak zlé. Tak myslím si, že to ukazuje tu kvalitu jakoby v těch rozhodujících momentech. Prostě začátek zápasu jsme nechytli 20 minut, to jsme byli jak v Jiříkově vidění a jako trošku proto mám pochopení, protože takovouhle kulisou ty kluci nehrajou každý den a na takovýhle trávě jsme ještě nebyli, se dá říct, kromě zápasu na Spartě. A tak jsme dostali gól, pak si myslím, že jsme se trošku zvedli, vyrovnalo se to, měli jsme tam to břevno a v druhé půli si myslím, že ten zápas se lámal tou trojšancí Luky Kulenoviče. Tam, kdyby jsme vyrovnali, Slávie tam dělala nějaké chyby, trošku byla nahlodaná a my toho nedokázali využít. No a bohužel v závěru, když jsme chtěli do rizika, tak jsme dostali druhý gól a ten definitivně ten zápas rozhodl. Vy jste zmínil tu pasivitu v první půlhodině. Já jsem vás poslouchal u střídaček a vy jste na hráče pokřikoval, chceme hrát a poukazoval jste na jistou zbrklost. To mám prostě chápat, takže hráči podlehli tomu tlaku tady v Edenu. Tak my jsme upozorňovali přípravě na to, že Slávě má vždycky ty vstupy tady velmi jako silný, ať už to bylo proti AC Milan těch prvních 20 minut, nebo s Teplicem a s Pardubicema, takže my jsme se po ten tlak jako asi věděli, že se dostaneme, ale prostě chtěl jsem, aby jsme byli silnější na míči a my tady v těch fázích zápasu jsme nebyli schopni si dvakrát, třikrát přihrát. Už jste stihl prohodit několik slov s Lukou Kulenovičem a případně co jste mu řekl? Ne, ještě jsem s ním nemluvil, ale já myslím, že krom toho, že teda nedal ty šance, tak jinak byl velice silný a nepříjemný jako i pro Slávy a odezdal jako pro tým vlastně všechno a jenom tomu chyběla ta branka. No. Děkuju vám.